Takže právě jsme vyšli ze Silver Bridge a nebo jak se to jmenuje? Birch, neboli stříbrná bříza. Já jsem to nevěděl, tady tu slovíčku. Bylo to krásný, abych to zrekapituloval, tak od příchodu, kdy nás slečna recepční usadila ke stolu, zeptala se mě, jestli chci kabát pověsit, až po všechny jídla, který uvidíte tady v tom videu. A po každém chodu se ptali, jestli je všechno v pořádku, dali jsme si od rozkvetlý cibule po tatarský biftek, který byl doplněný sezónním medvědím česnekem. Pak jsme si dali ribeye steak, kuřecí maso a pak nějaký dezerty. Abych to trošičku jakoby zkrátil to video, tak to bylo úplně fantastický a kdo by chtěl navštívit Londýn, tak sakra, teď jsem řekl, jsem v Londýně. A tak určitě doporučuji. Jo, dám tam lokaci, kde se to nachází a určitě doporučuji navštívit. Tak se mějte hezky a zatím ahoj. Právě čekáme na Ubera, který nás odveze do hotelu Jingdiangyong, hotel Plaza. Je to hotel Hilton, ze sítě hotelu Hilton a je čas jít spát, už mám trošku kruhy pod očima a bylo to fajn. Ještě k tomu hodnocení všechno bylo super, i pár věcí by se tam jako našlo, nějaký nedostatky, ale ten servis a ty jídla byly jako fakt dobrý. Jo, to, že nedali třeba na ten čokoládový dort nějakou ozdobu, trošku bych to jako vytknul, ale za mě dobrý. Ten čokoládový dort byl bezlepkový. Mají tady vlastní šéfkuchařku vyhlášenou, která se snaží vlastně vařit ze sezónních věcí, takže podle toho to fakt vypadalo a za mě jako super. Tak se mějte všichni hezky a přeju vám dobrou noc.